Na dalekém severu Kanady v Resolute Bay v teritoriu Nunavut se vše pomalu probouzí z dlouhé polární noci. Tato inuitská osada je legendárním základním táborem pro dobývání severního pólu a tak tomu bude i v případě naší výpravy. V hlubinách pod severním pólem. Životní sen se stává skutečností. Jsme zde s připraveným týmem. Naším cílem je zkoumání spodní strany ledu pokrývajícího severní ledový oceán. Nakládáme za hodinu ve 4 odpoledne, to je vše. Nic nezapomeňte, za chvíli vyrážíme. 176 kilo, to je dost. Jsem Gila a jsem tím, kdo začal s tímto bláznivým projektem. Můžu ještě něco vzít? Tohle je Manu, jediná žena v týmu. A ty Seme? Tohle je Alban s červeným křížem na čepici, vždycky veselý. Pokud jde o Sema, je to náš geniální mechanik. Další 4 jsou Clément, Benoit, Pascal a Vincent. Všichni jsou to odborníci. Alpinista, fotograf, záchranář, kameraman. A posledním členem výpravy je kajak. Ten bude hledat medvědy. Nedá se poznat, kdo je kdo, protože všichni jsme oblečení stejně. Pro mě a Manu je tento let k pólu vyvrcholením dvouletého snažení. Konečně našel pilot v této zemi nikoho bezpečné místo k přistání. Vystupujeme na zamrzlý oceán asi 40 námořních mil, což je zhruba 70 kilometrů od zeměpisného severního pólu. Valentin je naše odbornice přes logistiku. Letí zpět do Resolute Bay, kde bude mít na starosti naši základnu. Bude s námi v každodenním kontaktu přes satelitní telefony. DC-3 odlétá bez nás. Přesně tak, jak jsem o tomto okamžiku snil. Šťastný let! Není tu žádná cesta, která by nás někam zavedla. Pevnina je vzdálená 800 kilometrů směrem na jih přes ledová pole. Naším hlavním cílem je podniknout okolo 50 ponorů mezi pólem a pobřežím Kanady. Navrhuji, abychom se v klidu zbalili a nespěchali. Máte tolik času, kolik ho potřebujete. Musíme být opatrní a dávat si pozor na omrzliny. Pravidlo číslo 1 zní, pokud budete mít nějakou část těla hodně studenou, musíte to říct. Ruce, obočí, tváře, cokoliv. Takže udělejte všechno, co je třeba a až budeme připraveni, vyrazíme. Kajaku, jdeme. Přiletěl s námi až z Francie. Vzít sebou mladého Huskyho nebylo nějak snadné. Tento zdánlivě nehybný oceán je obrovské ledové pole, které se pohybuje v závislosti na větrech a mořských proudech. První kilometr potvrzuje, že na skutečný terén vás nepřipraví žádný trénink na světě. Slunce od této chvíle nebude zapadat. Mám hrozně studené ruce a vím, že to vždycky nebude snadné. Je ale mojí zodpovědností, aby se všichni vrátili zpátky živí a zdraví. Je zima. Něco cítím. Ano, ale přesto musíš být hodně opatrný. Jak to vypadá? Bolí to. To je dobré znamení. Je to ale stále stuhlé. Už to tam mám 5 minut. Pořádně si to tři rukama. Ano, zkoušela jsem to a docela to fungovalo. Myslím, že to je v pořádku. Teď musíme vybalit. Zabere to trochu času. Tohle bylo varování. Je zima, stěžujeme si na zimu. Za měsíc a půl, až se oteplí, tak budeme mít všechno mokré a budeme si stěžovat na teplo. Teď se soustřeďme na trochu spánku. Třetí den, -42 stupňů Celsia.
Když jsme se dnes ráno probudili, všichni jsme se cítili omámení, jako by nás zima otupila. Včera v noci bylo uvnitř stanu minus 40 stupňů Celsia. Nikdo z toho ale nechce dělat velkou vědu. Je 29. března. Dnes ráno je přesně minus 39 stupňů Celsia. Maniu s Albánem se připravují. Jsem rád, že jim při prvním potápění pod pólem mohu dát přednost. Přívod vzduchu je nastavený na minimum, přiškrtil jsem ho. Jsou na minimu a zůstanou tak celou dobu. Pokud to otevřete, tak protože potřebujete víc vzduchu. Jsou dobře utěsněné? Jak to jen šlo při minimálním množství vzduchu, chceme se vyhnout námraze. Dobře, protože spoj bude hodně studený. Už vím, proč to dalo tolik práce, je to zmrzlé. Do toho. Pokračuj. Nemůžu dýchat. Musíš to zahřát teplovzdušnou pistolí, jinak to nepůjde. Nemůžu říct, že by to bylo nějak pohodlné. Zkusíme to znovu. Do toho. Raz, dva, tři. Bravo. Nohy jsou v pohodě. Fajn, cítím se skvěle. Sliny okamžitě zmrznou. Sestup do tohoto impozantního světa je pro mě trochu děsivý. Voda je tak čistá, že se mi z toho až točí hlava. Připadám si, jako bych se vznášela ve stavu beztíže ve vesmíru. S povrchem mě spojuje jen záchranné lano. Nikdy jsem se ho nedržela tak pevně, jako v tuhle chvíli. Ti nade mnou nemají ani potuchy o tom, co teď prožívám. V tomto anorganickém světě jsme vůbec nepředpokládali, že tak brzy narazíme na nějaké stopy života. Sotva totiž skončila polární noc. Snad první sluneční paprsky však už probudili toto hejno krylo. Led je průzračný, studený, kousavý, a jeho úlomky jsou ostré jako břitva. Navzdory námraze v masce tu a tam vidím zhluky ledových krystalů. Garnát, uvězněný v jednom z nich, vypadá, jako by čekal, až ho sluneční paprsky z jeho ledové komůrky vysvobodí. Ano, jsou tam obrovské krystaly. Barvy jsou zvláštní. Modrá, tyrkysová, bílá, je to nádhera. Viditelnost a čistota vody je neuvěřitelná. Je tady toho spousta k vidění. Tolik nádherných věcí. Budeme se muset zítra vrátit. Vždy.
Vždycky se potápíme ve dvou nebo třech lidech, stejně jako při potápění v jeskyni. Výbavu pro přežití, regulátory a lahve máme zdvojené. Týmy se na každém místě střídají. Sem šel měřit teplotu ledu pod vodou. Mořská voda v Arktidě obecně mrzne při minus 1,8 stupních Celsia v závislosti na koncentraci soli. Teplota ledu na povrchu je mnohem nižší, blíží se teplotě vzduchu. Teplota vody je minus 1,6 stupňů Celsia a teplota ledu je minus 1,7 stupňů Celsia. Pátý den, minus 38 stupňů Celsia. Pokračujeme v cestě na jih skrz bílou barvu dne. V porovnání s běžnými výpravami sebou máme spoustu váhy navíc. Láhve, kompresory, generátor, palivo, teplovzdušnou pistoli na ohřívání potápěckého vybavení, všechnu nezbytnou techniku omezenou na absolutní minimum. Měli jsme v plánu urazit každý den 12 až 15 kilometrů. Díky větru led driftuje rychlostí 300 až 400 metrů za hodinu. Postupujeme průměrnou rychlostí 1 km za hodinu. Ušli jsme 6,5 km za 6,5 hodiny. Po všem tom úsilí. Na tomhle proklatém ledovém návrší se moc dlouho zdržovat nebudeme. Pořád musíme táhnout sani. Můj bože, ta velká krase převrátila. Převrátila se? Ano. K čertu, neviděl jsem, že se to může stát. Kdybys na ní zrovna stál? Smůla. Dobře, jdeme dál. Dvanáctý den, minus 21 stupňů Celsia. Navzdory silnému bočnímu větru stále udržujeme směr na jih. Před 10 lety tady bývala mnoholetá vrstva ledu, která byla silná několik metrů. Dnes je tady jen nový led, který není nikde silnější než 1,5 metru. Ten se snadno deformuje díky větrům a mořským proudům. Starý led téměř zcela zmizel. Je to známka toho, že brzy bude oceán v létě zcela bez ledu. Někdy se cítím trochu osamělý. Neřekl jsem jim to, ale včera jsme díky driftu ztratili 5 kilometrů. Musíme se dostat přes tenhle předěl na nějaký pořádný kus ledu. Nezvládneme to dřív než v 7.
Bylo by lepší vrátit se 200 metrů zpátky a skončit v 6.30. Nebo skončíme v 7 a vstaneme v 10. Můžeme spát o hodinu déle, jen nás, jak si to zorganizujeme a jak budeme pokračovat. Kdybychom nemuseli přes tohleto, tak by mi to bylo jedno. Bude to hodně těžké a myslím si, že teď na to není vhodná doba. Má pravdu, nelíbí se mi to. Takhle se zdržíme ještě víc. Trhlinu nemůžeme obejít, zašli bychom příliš na východ. Musíme se dostat přes ní. Myslím, že budeme muset použít rafty. Nemáme moc na výběr. Ano. Necháme je sklouznout tam, kudy je to nejlépe přístupné, a pak přeplujeme v místě, kde je ve vodě nejméně ledu. Nemělo by se to moc naklánět dopředu. Budeme to vyvažovat. Výborně, takhle je to skvěle vyvážené. Mohl bych použít pádlo. Když jdete k pólu, musíte umět i plot na lodi. To je pravda. Doufám, že se tady nechystá vynořit žádná ponorka. Vytáhněte další raft, abychom jim pomohli z vody. Raz, dva, tři. Pomalu, pomalu. V tuto chvíli jsem netušil, že si Valentina na základě map a satelitních snímků na naší základně v Resolute Bay začíná dělat starosti s naším pomalým postupem. Pak to probrala i s Wayneem Davidsonem, vynikajícím polárním meteorologem, který tady žije už 30 let. Na to, aby to zvládli až na pobřeží, jsou moc naložení. Stav ledu je nejhorší, jaký jsem kdy viděl. S tím, co vezou sebou, měli vyrazit mnohem dřív. Stav ledu by byl špatný pro kohokoliv, nezávisle na tom, jak nalehko by cestoval. Všechno se mění. Teplota bude pro ně příjemnější, ale stav ledu se zhorší. Led se začíná mnohem víc pohybovat a bude těžké se dostat kamkoliv dál. Co tam vidíš? Je to zmatek. Všude chaos. Je tam několik stlačených hřbetů, které vypadají jako skvělá místa na potápění. Dobrý seme? Musíme jít dolů a podívat se, jestli led není příliš silný na vyvrtání díry. Přesně tak. Další 4 hodiny nám zabere, než urazíme 1 kilometr k dobrému ledu, kde dnes v noci budeme tábořit. Valentína. Ahoj, Valentino, tady Gila. Naše souřadnice jsou 88 stupňů 19 minut 47 sekund a 48 stupňů 32 minut 6 sekund. Drift vás zatáhl poměrně hodně daleko na jih. Také jsme kus šli. 5,63 kilometrů na jih. Bylo docela zima. Krásně, ale zima.
Dnes ráno bylo minus 40 stupňů. Ledové pole je roztříštěné. Postupujeme hodně pomalu. Zítra vaším směrem míří silný vítr, bude hodně foukat. Odpoledne můžete čekat vítr o rychlosti 40 až 55 km za hodinu. Wayne navrhuje, abyste se usadili na pořádném kusu ledu a postavili si ze sněhu a ledu stěny, abyste se ochránili, protože vítr bude hodně krutý. Druhý den, mrazivý vítr, minus 55 stupňů Celsia. Valentina si nedělala legraci. Krutý je to správné slovo. Místo, abychom zůstali schovaní a v teple, se však Alban, Sam, Manu a já rozhodujeme, že se zkusíme potápět. Otvírá se to. A taky zavírá. Začíná se to zavírat. Jedna věc je jistá, nesmíme jít moc daleko. Dokážeš to prorazit tam, kde stojíš? Jsi v pořádku? Ano, ale je to hodně silné. Zatímco první místo bylo převážně rovné a hranaté s ostrými krystaly, tady je to jako po obřím zemětřesení. Kry a ledové hřbety jsou nakupené jeden přes druhý, jako by to byl nějaký skamenělý tanec obrů. Podvodní relief je 8x členitější než ten, co je vidět na povrchu. Slovo průzkum pro nás dostává úplně nový význam. Ve středověku se námořníci moře báli. Bylo to moře temnoty, kde riskovali, že se dostanou ke kraji a přepadnou. Tady jsme nepochybně spadli do jiného světa, jak je vidět podle této obrovské solné usazeniny, nového druhu krápníku. Rozhodujeme se, že budeme zkoumat ještě dál a pronikneme do srdce tohoto labyrintu. Do spleti dutin, kde je jedna užší než druhá. Dáváme si pozor i na nejjemnější pohyby ledových ker a posloucháme i ta sebe menší zapraskání. Možná slyším jen údery vlastního srdce. Pokračujeme až do hloubky 40 metrů a jako arktičtí rejnoci manta proklouzáváme do propastné prázdnoty.
Ukaž mi svůj obličej, udělej ještě párkrát. Je to lepší, Glenne? Ne tak blízko. Lepší, jako bych vylezl z bazénu. Přesně, tohle se mi stalo včera. Jsem moc bílý? Trochu, ale barva se ti už vrací. Z té vody se musí spěchat. A když vylezeš do vichřice, která ti ošlehává tvář? Ano, musíš jít rychle. Už se to dostává zpátky do normálu. Na takovýhle terén jsme neměli narazit tak brzy. Není to ani voda, ani led a je to příliš nebezpečné, než abychom se tam odvážili. Prošel. Ale všech 17 to nezvládne. Ne, mám nápad, vzal bych lano a přetáhl vás. Prorazil bych cestu a vy byste pak přepluli, to bude nejlepší. Nebo projdeme okolo. Vede to moc daleko mimo naši cestu. Tudy to je mnohem kratší. Dobře, takže někdo si oblékne potápěčský oblek, prorazí cestu a ostatní za ním pojedou na raftech. Potápěčský oblek, to je ten trik. Problém je, jak se do něj dostat, když je zmrzlý. V pořádku. Mám jít tudy? Ano. Alban takhle musí zvládnout 300-metrový úsek. Každý den se vám nepodaří vidět lidský ledoborec. Měl jsem to líp uvázat. Opatrně, ať neztratíš lano. Na pravé straně, nepusť to lano. To je hrůza. Mezitím musíme připravit sáně, protože musíme jet hned za ním. Někdy musím trvat na tom, že musíme jít dál. Je to proto, že tohle všechno nás zdržuje společně s tím proklatým driftem, který pracuje proti nám. Třicátý den. Minus 12 stupňů Celsia. Ahoj všichni. Dobré ráno. Zatímco sem znovu opravuje porouchaný kompresor, ostatní mají plno práce s dobíjením baterií, doplňováním lahví a prorážením okna do oceánu. Něco jako vzduchová komora pro akvanauty. Potápění v Arktidě má zcela jistě stejnou hodnotu jako procházka ve vesmíru. Myslím na Neila Armstronga a Buzze Aldrina, jak vystupovali ze svého lunárního modulu a jak poprvé otiskli svou stopu na měsíc. Prozkoumávali zcela neznámé prostředí, podobné jako je tento svět vzhůru nohama, který nás obklopuje. My jsme chodili pod pólem.
Je to jako moře rtuti nebo tekutého dusíku. Zatímco se sem připravuje na svůj ponor, já a Benoá oslavujeme náš 40. ponor v tomto měsíci. Budeme pokračovat doprava a nahoru pěkně s nohama na zemi, jak se říká. V jednom z kaňonů na nás vykoukl život. Podobá se to setkání s mimozemšťanem. Tady je různonožec, který se právě dostal z ledu. Toto je kryopelagická treska ledová. Arctogadus glacialis. Nejseverštější ryba světa tu přežívá úplně sama mezi vrstvami ledu. Kromě ní je tu ještě Batychorus bujoni, velice vzácný exemplář, až doteď pozorovaný pouze pomocí robotické ponorky v hloubce 2000 metrů. Když jsme konečně minuli nesporné obyvatele těchto vod, sem vedle nich vypadá jako obr. Mořský plš druhu Clione limacina. Toto je živý obraz Arktidy v celé její kráse a křehkosti. Je to jako pohled z neznámých galaxií nebo jako ze stvoření světa. Žebrovku vejčitou Beroe cucumis to k nám zdá se nějak přitahuje. A jako kosmická loď nad propastí se vznáší žebernatka arktická s duhově zabarvenými vlákny, kterými osvětluje oceán. Druhý den, minus 35 stupňů Celsia. Vracíme se do reality. Je to první plánovaný zásobovací zhos. Jsme nadšení, když nad sebou vidíme letět DC-3. Jsme opět v kontaktu s civilizací. Piloti však chtějí zpět domů. Padák vidíme, dopadne kousek od nás. Mnohokrát děkujeme. Welcome, this is free. It's perfect for us. Musíme si rozdělit 500 kilogramů nákladu. Zdá se, že se nic při schozu nepoškodilo. Když o 4 dny později vyrážíme, náš náklad je stále velice těžký. Trhliny jsou stále častější a častější a praskliny jsou stále širší. Už jsme měli urazit přes 300 kilometrů, ale zatím jsme zvládli pouze polovinu. Postup se nám příliš nedaří. 40. den, minus 27 stupňů Celsia.
Tento den jsem se rozhodl promluvit k týmu. Je důležité provést co nejvíce ponorů, abychom snížili váhu, kterou táhneme. Tak využijeme hodně naftalenu, paliva, které nemrzne. Kromě postupu jižním směrem je stále naším hlavním cílem zkoumání skryté strany tohoto oceánu. Máš něco, co chceš usušit? Myslím, že jsi něco měl. Dnes večer jsem mluvil s Valentinou a dostal jsem nejnovější zprávy. Jak vidíte, ledové pole je ve špatném stavu. Nepostupujeme tak rychle, jak jsme doufali. Při tempu, kterým jdeme a vzdálenosti, která zbývá k pobřeží, je vysoce nepravděpodobné, že se k pobřeží dostaneme. Musíme tedy upravit plán výpravy. Pravděpodobně budeme z ledové kry evakuováni letadlem za zhruba 10 až 15 dní ode dneška, pokud to počasí a stav ledu dovolí. Takže tolik o podmínkách. Lepší už nebudou. Rozpadá se to. Buďte sticha a poslouchejte. Je to úžasné. Led před námi se začíná zvedat. Tam, kde vidíte trhliny. Led měkne, taje a rozpadá se. Ostré hranaté útvary zmizely. Je zneklidňující vědět, že nahoře na tomhle žijeme a že na tom musí přistát letadlo, aby nás odtud odvezlo. Solné usazeniny praskají a rozpouštějí se v oceánu. Slyšíme, jak se ledové kry převracejí a srážejí. Zní to, jako by svět spěl ke konci. Řasy už se objevují úplně všude. Život se vrací, mikroorganismy kolonizují každý čtvereční centimetr ledového pole. Je to začátek konce, pro nás však příliš brzy. Teplota ledu pod vodou nebezpečně stoupá na minus 1,4 stupně Celsia. Je to známka toho, že naše výprava končí. 44. den minus 11 stupňů Celsia. Zdá se, že by to mohlo být v pořádku. Podívejte tamhle, praská to. To je pevný kus, který vede tamhle. Ano. To je pevný kus, který vede tamhle. Ano, na druhou stranu trhliny. Musíme to ale hlídat. Ano, protože se zvedá vítr. Můžeš jim říct, že v noci slyšíme praskání. Přes matrace a spací pytle cítíme otřesy. Je to jako zemětřesení. Je to velmi hlasitý praskový zvuk, jako by se to trhalo. A všechno nahromaděné napětí povolilo najednou.
Je to úžasné. Popraskalo to, posunulo se to a pak se to nalevo od tábořiště znovu nahromadilo. Teď jsou tu vysoké hřbety a mnoho trhlin, které se rozšiřují. Dobře. Měj se, uslyšíme se zítra. Jsme příliš daleko od pobřeží a voda stoupá. Valentina a Wayne z Resolute Bay potvrzují, že podmínky se zhoršují a pro letadlo je čím dál nebezpečnější přistát na ledovém poli. Víme přesně, kde jsou, přímo tady. 46. Co je kolem nich? Napravo jsou dvě trhliny, jedna z nich se možná otvírá, ale potřebujeme potvrzení. Je tam hodně vody. A všechno kolem se dost hýbe. Ano, to říkali. A také, že včera cítili obrovský otřes. To mě vůbec nepřekvapuje. Musí být těžké snášet to, co se teď děje, ale neznamená to, že se musí evakuovat okamžitě. Není to nebezpečné? Nijak zvlášť, pokud je to tak první den. Jenže takhle už je to dva dny. Dva dny to už je dost. Podívejte, tam jsme byli před chvilkou. Je jasné, že led se v posledních dvou dnech začal rychle rozpadat a oba si myslíme, že hodně riskujete. Čekají na naše rozhodnutí. Kdy chtějí slyšet odpověď? Nejpozději zítra ráno. Piloti a ostatní se celé odpoledne radili. Situace se dnešními zprávami změnila. Do zítřka jim musíme odpovědět. Kdybychom odletěli? Plánují to na sobotu. Všechno záleží na počasí. Tedy co možná nejdřív. Takže už bude konec. O tom není pochyb. Už teď je konec. -47. den, -8 stupňů Celsia. Trhá mi to srdce, že musíme odejít tak brzy. Kéž bychom tu tak mohli zůstat o pár týdnů déle. Nakonec jsme urazili pouze 170 z plánovaných 800 kilometrů. Ale stálo to za to. Vzpomínám si, že když jsme před měsícem a půl přijeli na pól, byla kousavá zima. A říkal jsem si, že to bude peklo, ale že už je pozdě, že teď už se nemůžeme vrátit zpátky. A teď, když jsme se naučili žít na povrchu tohoto oceánu, jsem zjistil, že to byl ráj a že návrat zpátky nebude snadný. Také jsem si uvědomil, že jsme navštívili svět, který se blíží ke svému konci.